Tradicí dopravního podniku města Hradce Králové se stalo již předvánoční odměňování řidičů milionářů, řidičů, kteří nespáchali žádný dopravní přestupek, kteří neměli žádnou havárii. V letošním roce jsme ocenili 2 řidiče, kteří dosáhli 1,25 milionu, a 2 řidiče, kteří dosáhli 1 milion kilometrů. Byly doby, kdy měli řidiči osobních aut před autobusem hromadné dopravy respekt, dneska už je to jinak. Dneska musíme mít respekt před nima, protože oni jsou bezohlední většinou, a pokud my nebudeme jako ostražití, tak moc krát by došlo k nehodám, protože dneska už to není o tom, že oni jako dávají nám přednost. Je zcela výjimečně teda.